Den je pro naše obce dnem památky osvobození a vítězství nad fašismem. Zástupci obcí se scházejí na pietních místech, aby se poklonili památce padlých hrdinů. 13. dubna za přítomnosti pana Antona Petrakova, ataše generálního konzulátu Ruské federace, se konal pietní akt v Hrušovanech u Brna. Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás přivítal jménem obce na pietním setkání, abychom se poklonili a uctili památku padlých ruských vojáků, kteří se účastnili osvobozování naší obce a také naší vlasti. Agoj! Na ruku! Scházíme se zde každoročně, abychom uctili památku padlých rudoarmějců a samozřejmě s tím i hrušovanských občanů, kteří položili svůj život za velké vlastenecké války při osvobozování Hrušovan. Pomník obětem obou světových válek byl původně umístěn v parku před nákupním střediskem. Toto prostředí však nebylo zcela vhodné, proto se obec rozhodla k jeho přemístění. Loni jsme tento památník přemístili na toto pietní místo, které je důstojným místem odpočinku všech jmenovaných. 68. výročí osvobození Židlochovic si připomněli radní města položením kytice a tichou vzpomínkou na místě posledního odpočinku padlých hrdinů na městském hřbitově v Židlochovicích. V dubnu se dobrovolníci vydávají do ulic a okolní přírody, aby zbavili přírodu od odpadků nashromážděných po dlouhé zimě. Není důležité, zda se tato aktivita odvíjí pod záštitou celosvětové kampaně nebo je vyhlášena místní organizací. Důležité je to, že se najdou lidé, kterým není lhostejný stav životního prostředí. V Židlochovicích proběhl 13. dubna úklid pod názvem Ukliďme svět. Tato kampaně, mezinárodní kampaň, vznikla v Austrálii a jsou to vlastně dobrovolníci na celém světě, kteří se starají o ten svůj kousek země, kde žijí, a letos už probíhá v celé zemi 21. ročník. Jsme se tady sešli všichni, kterým nám záleží na životním prostředí. Je tady taky spousta dětí, ty jsou vždycky takovým stěžejním bodem, záchranou. Tak na brigádě jsem po třetí. Je to tedy třetí ročník tento rok, světově je to 21. a snad příští rok přijde co nejvíc lidí. Takže my jsme to pojali jako orlí a kynologové tento rok tak, že je výročí založení města a že k té kultuře patří i čisté životní prostředí. Cílem této akce je úklid svého okolí, parku, břehů, řek a potoků, přičemž je také nutné používat rukavice a dbát dalších bezpečnostních pokynů. Případně pokud najdete nějakou zdechlinu nebo nějakou munici, tam taky nám v těch pokynech psali, tak zavolat, identifikovat, aby si s tím někdo poradil, rozhodně na to nesahejte a tak dál. Takže otázka na organizátora Barboru Jakubcovou za Orel. Co se děje s odpadky, které se nazbírají na různých trasách, které jsme si dneska ráno upřesnili? Odpadky se dají na určitá místa, která budou označena a odveze je městská četa města Židlochovice na skládku. Sdružení Tazík ve Vojkovicích pod vedením Dušana Spáčila pořádá úklid veřejných prostranství uvnitř obce pod názvem Den pro Vojkovice. O odlehlejší části obce se stará už s těžší technikou myslivecké sdružení za pomoci obecního úřadu. Na požádání pana Tomana ze sdružení myslivců, kde objednal si kontejner a bagr na odvoz. Úklid přilehlých větrolamů probíhá každý rok dvakrát. Větrolam zaujímá území od mostu ke státní silnici, je to plocha okolo 1700 metrů a po každé se odvezou dvě nákladní auta odpadu. Takhle vypadá standardní jaro. Nacházíme se v lokalitě na silnici směrem na státní, takzvané Syrovské. Čistíme to každoročně s členy mysliveckého sdružení a kamarádi.
přátelé. A to odpadu neubývá. Neubývá, spíš naopak rok od roku je to horší a lidi se k přírodě chovají s prominutí jako dobici. Snažili se to nájemníci vlastně okolních polí řešit tím, že aby se do těch vjezdů nevyvážel odpad závorama. Veškeré ty závory, kromě myslím jedné, jestli se nepletu, byly odcizeny. Takže zas na instalování závor nových už nemělo cenu, tak se to vyřešilo pouze lanama, vysacíma zámkama a lidi opravdu, co není přibetonovaný, tak ukradnou. Také Hrušovanští mají své zástupce na ochranu životního prostředí. Jsou to táborníci, kteří pečují o cyklostezku na Židlochovice. Židlochovické pletařky, které se už od roku 2006 setkávají přes zimní období ke své charitativní činnosti, se sešly ke krátkému zhodnocení svých aktivit. Přítomen byl i starosta města Vlastimil Helma. Přinesl jsem vám takový malý dáreček, je to symbolická kytka, ale myslím si, že to je málo za to, co kolik hodin jste strávili, kolik času, kolik materiálu dáváte do těch vašich výrob. Starosta města Vlastimil Helma vyjádřil všem ženám obdiv za to, že svými výrobky, které pletou srdcem, šíří hodně lásky a tepla a ti, kteří je používají, tu lásku vycítí a poznají. Paní Marie Štyglicová vede pletařky po smutném odchodu zakladatelky Lidmily Šotnarové. Po celou dobu vždy přibližně 20 žen se schází a plete pro charitu. Nejprve jsme začali plést přízová obinadla. To bylo prvním rokem. Druhým rokem jsme to rozšířili, protože byla potřeba ještě přeměřených dioptrických brýlí. Tak jsme pletli, sbírali dioptrické brýle. Pletení se postupně rozšířilo podle potřeby charity. Výrobky žilochovických žen se tak octnou například v Rumunsku, na Ukrajině, v Bělorusku, ale také v Indii a Ugandě. Každým rokem se začínají scházet v říjnu a rádi mezi sebe přivítají další ženy, nejen že se plete, ale předají si i spoustu dalších praktických zkušeností o vaření, pečení a podobně. Po demontáži kostelní věže v Židlochovicích dne 12. dubna letošního roku výrazně ožilo téma její původní podoby. Dle barokního slohu stavby kostela povýšení svatého kříže se lze domnívat, že i věž měla podobu barokní. A tedy nastala jedinečná šance, kde bychom mohli stavbu kostela, včetně jeho věže, navrátit kompletně jeho baroknímu stylu. A zda může nějakým způsobem farní úřad nebo farnost sama ovlivnit budoucí podobu věže kostela, jsme se zeptali přímo pana faráře Pavla Cebuli. Samozřejmě na to jako památkářský farní úřad velký vliv nemá. Víme dobře, že kostel povýšení svatého kříže je to chráněná památka. Na to vliv především má památkářský ústav i faráš tady. V podstatě ani otec biskup, biskupství nic nemůže udělat. Farář Židlochovického kostela Pavel Cebula nám sdělil, jaké kroky v tomto duchu podnikal jako správce farnosti. Už je to skoro 3 měsíce, když jsme sundali věž našeho Židlochovického kostela, povýšení svatého kříže. Za tu dobu se ozvalo spousta občanů hlasů z města lidem, pro které ten kostel něco znamená, že možná je to jediná šance vrátit původní věž, která měla tvar báně, cibuli. Kvůli tomu, abych já vychovil lidem všem, podal jsem žádost na památkářský úřad tady v Židlochovicích paní inženýrce Hanzlíkové, zároveň i z toho důvodu, že já jsem velkým zastáncem vrcholního baroka, které v podstatě mělo tvar, právě ty věže měly tvar báně. Také město Židlochovice bylo připraveno podpořit snahu farnosti při změně žádosti na tvar věže.
Město Židlochovice bylo požádáno před nedávnou dobou o spolupráci ze strany místní farnosti při získávání prostředků z Ministerstva kultury na výstavbu nebo rekonstrukci věže na místním kostele. Záměrem bylo vybudovat věž, která fakticky měla odpovídat historickému tvaru. Nicméně poté, co místní památkáři zamítli tento tvar a vrátili se k představě původního jehlanu, jsme zastavili celou akci a prostředky jsme dále neschánili. Tedy největší vliv na to, zda budou mít Židlochovice kostel z věží v podobě jehlanu či cibule, má Státní památkový ústav. Jde o to, že už těsně před rokem 2002 došlo k radikální úpravě a opravě krovu kostela nad lodí těsně za věží kostela. Tato rekonstrukce jaksi zabezpečila zatékání do kostela, které v tomto období muselo být velice radikální, ale fixovala i tehdejší stav. Takže my vlastně realizujeme druhou etapu nebo další etapu zabezpečení jaksi kostela nebo krovu kostela v Židlochovicích, to znamená v současné době krovu věže. Změnu tvaru věže nelze realizovat. Podle závazného stanoviska vyjádření památkového ústavu by požadovaná změna stávajícího zastřešení vyžadovala razantní úpravy spojené s celkovým přeřešením. Zároveň by došlo k vytvoření novotvaru, který by neodpovídal svému původnímu stavu, a to jak v celkové koncepci stavby uplatňující se v dálkových pohledech, tak i v řemeslných detailech. Veřejnost schvaluje oba tvary. Jedni zastánci čistého barokního slohu a druzí, pro které je jehlan už dnes významnou památkou a zažitou součástí podoby židlochovického kostela. A kdy byla tato stavba zapsána na seznam kulturních památek? Takže kulturní památkou se objekt jako takový stává momentem zápisu do ústředního seznamu kulturních památek České republiky na základě rozhodnutí Ministerstva kultury, kterého realizuje správním řízením podle památkového zákona. Židlochovický kostel je zapsán do ústředního seznamu kulturních památek České republiky od roku 1958. Historickou autentičnost věže dokazuje i celá řada podpisů na dřevěných trámech. Nejstarší z nich pochází z roku 1879. Protože trámy jsou značně poškozené, musí dojít k jejich výměně. Za účelem archivace původního krovu nabídl tento trám farář Pavel Cebula městu Židlochovice. Třeba tady vidíte 1927, 1908, že to je důkaz, že vlastně ta věž byla pořád průběžně opravována. Během natáčení této reportáže zazněl i komentář, že z republiky nemůžeme dělat skanzen, protože na to nemáme peníze. Druhý odkaz naopak vyjadřuje politování nad tím, že možná budeme čekat další staletí na to, až někdo docení Hildebrandův projekt. No, takže krov věže kostela v Židlochovicích byl již delší dobu havarijní, do krovu zatékalo a už v roce 2011 byl zpracován projekt na zabezpečení této konstrukce. Samozřejmě akce je nebo finančně náročná, takže do současné doby bylo vlastně realizováno finanční zabezpečení. Letošního roku akce začala, krov věže byl sejmut a byla podrobně identifikována konstrukce krovu. Zjistilo se, že je to záležitost velice vzácná, unikátní, jednak po řemeslné stránce, dochován je základ krovu, dochována je hrotnice v intaktním provedení z druhé poloviny 19. století. Takže z hlediska památkové péče jako takové už taková konstrukce dokládá život té stavby, zná v tomto případě život toho kostela, jeho změny ve vazbě na řemeslné dovednosti a na vnímání a cítění lidí. O tom, jak pro židlochovické občany ta konstrukce a ten kostel byl velice vzácný a velice sledovaný, svědčí i celá řada úprav,
této věže oprav v jednotlivých letech, obdobích, s tím, že židlokovičtí občané považovali za svou čest, že podepisovali jednotlivé prvky krovu a připojili i datumy jednotlivých úprav. Takže je jich tam zachována celá řada od roku 1879 až po rok 1965. Vlastně žilochovickou veřejnost nejvíc zajímá to, tedy jaká bude příští podoba věže kostela, jestli budeme mít jehlan anebo cibuli. Takže kdybyste nám mohla říct, jaké vyjádření v Ústavu památkové péče. Ano, tak jak už jsem předem uvedla, hledisko opravy, obnovy nebo řešení nové rekonstrukce památky je vždycky nutno posuzovat z několika hledisek. První je to hledisko, jak ta konstrukce se dochovala, jaké má řemeslné hodnoty, jak vlastně se zapsala do povědomí lidí krajiny. Druhé hledisko je, zda se podaří najít doklad, podle kterého by šel reálně zpracovat projekt na nějaké nové řešení. V případě židlochovického kostela přes velkou snahu památkového ústavu se takový reálný podklad najít nepodařilo. Architekt Hildebrand byl pravděpodobným tvůrcem návrhu židlochovického kostela, tak jak hovoří odborná literatura. Realizátorem nebo s tím stavitelem, který realizoval tu stavbu, byl stavitel Kaltner, který pro hraběte Sinzendorfa prováděl opravy a rekonstrukce i z židlochovického zámku. Další stavební zásah nebo úpravy kostely proběhly v období klasicismu od stavitele Grima. Je teda dochována na v interiéru půdy, na stěně, na ostění oken, dnes zakrytých oken, židlochovické věže, obrázek rutkou od řemeslníků a od zřejmě pracovníků, kteří opravovali, jak jsem uvedla, neustále věž a i krovy kostela. Ovšem je to nákres, podle kterého nelze reálně provádět takovou opravu nebo nelze zpracovat technický projekt. Druhý takový náznak je uváděn v regionální literatuře, kde je jaksi rytina, která je označena jako rytina ze sbírkového fondu Ivančického muzea, která je v té literatuře datovaná 1839, ale také je to teda vyobrazení, podle kterého reálně nelze projekt zpracovat. To znamená, my bychom se objevili nebo dostali do situace novotvaru, který by byl nutný na židlochovickém kostele vyřešit. A z hlediska posuzování těchto dvou jaksi situací je z hlediska památkové péče správné zachovat tu konstrukci, která dokládá řemeslný výtvarné cítění a vlastně péči židlochovických občanů, tak jak během mnoha let o ten kostel pečovali a jak se na něm zapsali, podepsali a podobně. Takže závěr, vlastně ta odpověď zní, židlochovický kostel bude opraven do podoby původní, kterou měl. Takže budeme mít jehlan, je to tak? Budeme mít poslední tvar krovu věže kostela s tím, že ano, klempířské práce, které byly jaksi provedeny v posledním období, nebyly provedeny přesně podle řemeslnických pravidel, takže tady tato záležitost bude řešena tak, jak má být, aby nedocházelo k zatékání a k poruchám ve vazbě na povětrnostní podmínky. Dobře, takže děkuji inženýrce Haně Hanzlíkové za vyjádření.